Vítejte u nového videa, ve kterém vám ukážu, jak jsem zařídila novou velkou ubikaci pro svého nového křečka. Ale nejdřív se mrkneme, co jsem pro něj vše pořídila. Jako první tu mám tuto keramickou nebo hliněnou misku. Tu jsem nikde nekoupila, ale sama jsem ji vyrobila před několika lety na školních praxích. A chtěla bych ji použít na písečnou koupel, bude se krásně hodit do přírodního tématu ubikace. V žádné ubikaci samozřejmě nesmí chybět běhací kolečko. Já jsem tohle krásné, nové dřevěné pořídila jenom za 200 na bazárku, takže to je takový menší tip pro vás. Potom jsem doma vyštrchala ještě toto větší balení Hoblin, prý by mělo držet dobře tunely, a mám ho ještě po bývalém křečkovi, jen jsem ho nestihla zužitkovat. Potom jsem byla taky v pet centru, teď už začíná ten pravý haul. Tam jsem vzala toto menší balení K-Tip, že to mám vyzkoušené a super vydrží tunely a chci to namíchat právě do těch hoblin. Rovnou jsem tam vzala i tuhle hezkou keramickou misku, je taková větší a chci tam právě do ní dát kamínky, že to bude vypadat jako taková studánka, zároveň to bude bezpečné, kdyby tam křečík nějak stoupnul, tak se prostě celý nenamočí, bude to vypadat pěkně a ještě se mi tam bude vejít i dost vody. Zavítala jsem taky do Super Zoo a protože mi přišlo, že mám stále málo podestýlky, protože ta ubikace je fakt dost velká, tak jsem tam vzala ještě na vyzkoušení tyto hobliny od Naturelandu a všechny podestýlky do sebe zamíchám. Potom jsem tam vzala písek, ten mám vyzkoušený, za mě je fakt super, není ani extra hrubý, ani super jemný a prašný, za mě fakt fajn. V oddělení teraristiky jsem vzala tento kokosový domeček. Přijde mi, že ten má snad každý majitel křečka. Mají tam různé velikosti a tohle je ta největší, která mi přišla fakt i dost malá, takže spíše jenom pro džungaráčky. Samozřejmě mi nesmí chybět jídlo. Já jsem vzala, i když plánuju džungaráčka, tak směs pro takhle velké křečky, protože ta pro džungaráčky mi zkrátka přijde jako jenom zrní a tahle mi přišla prostě taková výživnější, lepší. K tomu jsem tam vzala ještě takhle bylinky, jsou to ty chrpové, ale jsou tam namíchané i okvětní lístky růží a myslím si, že to pak bude krásně vypadat, když se to nasype po ubikaci společně s tou směskou. Poslední věc, kterou jsem v Super Zoo vzala, jsou ještě tyhle celé klasy senegalského prosa, které krásně ozdobí ubikaci a zároveň budou i pochoutkou. Pak jsem se tedy přemístila do Actionu, kde jsem jako první vzala toto obrovské balení celých buráků, což bude skvělý pamlsek, ale myslím si, že mi to vydrží na hodně dlouho. Potom tento malý roztomilý talířek, kam chci křečínkovi vlastně nakrájet vždycky nějaký salátek a prostě na to krmivo, co není úplně suché, aby se nezašpinila podestýlka. Z čeho mám asi největší radost, tak je tento keramický domeček. Mají tam různé druhy, mrkněte určitě, je to brané jako krmítko pro ptáky, ale to si myslím, že asi nějak extra nevadí a mám z něho fakt radost a bude to vypadat krásně teďka na podzim. No a teď teda přímo k té nové kleci, ubikaci. A já jsem si pořídila tedy takovouto. Původně jsem si chtěla vyrobit, ale nakonec jsem vzala takhle přímo novou, abych se s tím nemusela dělat a vypadala pěkně. Klec je takhle otevírací, má tam na 2 panelech sklo, je tam fakt krásně vidět. Na straně má takovéhle zavírání, vlastně ten šroubek povolíte, potom takhle můžete otevřít a následně ten šroubek zase utáhnete a ta klec vám bude prostě držet otevřená. Po stranách to má takhle průduchy na vzduch. Uvidíme, jestli se k tomu křeček nebude chtít dostat a ukusovat to. Potom tam mám takhle připevněné patro a větší domeček. Domeček teda má takhle odklápěcí střechu, sice to bylo myšlené tak, že se to má hřebíčkama přibít, ale já to určitě dělat nebudu, ať to tam můžu uklidit. Potom tam ještě měly být takhle tyto 2 žebříčky a malý mostík takhle mezi tím patrem a domečkem, ale jelikož do té míry budu mít podestýlku, tak jsem je tam nedávala. Ještě jsem si potom na ubikaci ze spoda dala takhle malá kolečka, ty jsem koupila taky v Actionu, a aby se mi vlastně s ubikací, když tak dalo někam posouvat, kdyby bylo potřeba, protože je relativně těžká. Zařizování samozřejmě začínám podestýlkou, takže použiju tento největší balík, ten chipsy. Je to krásně slisované, nepráší to, vypadá to, že by to mohla být celkem dobrá podestýlka.
Takže si ji takhle pěkně rozpracuju a nějak rozprostřu. Uvidíme potom za díl, jak na tom bude. Rovnou do toho přidám i tu podestýlku od Naturelandu. Ta je taky pěkně slisovaná. Není vyloženě prašná, ale je trošku prašnější než ta chipsy. Tak taky uvidíme, až to pak rozprostřu, jaký na to budu mít názor. A rovnou tam teda přimíchávám i tu Katie. Ta je báječná, já jsem vzala zatím jen to menší balení, ale do budoucna koupím určitě i to větší. Teď už se mi ubikace krásně plní, je to super, nakonec mi to vystačí. Všude po ubikaci je teda teďka zhruba 14 cm vrstva podestýlky. A začínáme vybavovat. Dávám teda rovnou kolečko tady na to patro, tam jsem si ho přesně představovala. Na domeček dávám studánku, mističku na salát a domeček. Tady doprostřed chci dát takhle tu misku na písečnou koupel, akorát pak musím vytvořit ještě nějaké patro pod to, aby kdyby se pod tím křeček prohrabával, aby to na něj nějak nespadlo, protože ta miska je těžká. Kokosáčka dám tady na druhou stranu ubikace, ať má všude nějaký úkryt a začínám dávat klásky. Říkala jsem si, že použiju tak 3, uvidíme, jak moc to pak křečík bude chtít okusovat. Ještě jsem se rozhodla takhle trošku vydlabat vstupy do toho domečku pod tím, aby křeček věděl, že tam má možnost jít. A v tu chvíli mi došlo, že jsem vlastně nedala žádnou podestýlku dovnitř toho domečku, takže dávám všechno pryč, otvírám domeček a něčím to vyplníme. Rozhodla jsem se tam dát teda takhle natrhané kapesničky, z toho si křečci moc rádi dělají různá hnízdečka, takže ať se to tam pak narovná, jak bude chtít. Takže vyplňuji domeček, zavírám domeček a zase to tam jdu všechno pěkně naskládat zpátky. No a teď už beru krmnou směsku, vidíte, že vypadá fakt moc pěkně a tu takhle různě posypu po celé ubikaci. To samé udělám i takhle se směsí těch bylinek. Kéž byste si k tomu mohli čuchnout, je to úžasný. Takže to taky takhle hezky poházím všude možně, ať si to křeček pak sám může pohledat. No a takhle už je to teda zatím hotové, křeček se může nastěhovat. Na můj vkus je to ještě docela prázdné, já mám ráda, když je to fakt jako plný, ať se tam křeček může poschovávat, takže samozřejmě postupně budu něco přidávat, ale myslím si, že jako základ, jako první domov, to bude pro křečka fakt super. Určitě mi dejte vědět, co si o tom myslíte. Děkuji vám moc za to, že jste se dívali, doufám, že se stejně jako já těšíte na nového křečka a zase brzy naslyšenou u nějakého dalšího videa.